Vážení hosté, sestry a bratři hasiči, dovolte, abych vás přivítala na 133. výroční valné hromadě sboru dobrovolných hasičů v Příšovicích. Nejen jménem svým, ale i jménem celého výboru. Děkuji vám, že jste vyhověli našemu pozvání a dostavili se v tak hojném počtu. Srdečně mezi námi vítám i přítomné hosty. Velitele okrsku Ladislava Koška, zástupce SDH Mnichovo Hradiště, zástupce obce Příšovice. Nyní prosím o povstání a minutu ticha za zesnulé členy Soňu Macáškovou a nejstarší členu sboru Irenu Koťátkovou. Děkuji. Z pověření výboru oficiálně zahajuji výroční valnou hromadu našeho hasičského sboru, která se bude řídit následujícím programem. Zahájení a přivítání hostů, volba návrhové komise a jejich schválení, zpráva výboru SDH o činnosti za rok 2015, zpráva o hospodaření a zpráva revizora účtu, návrh činnosti na rok 2016, volba nového člena výboru pana Jiřího Wilhelma, diskuze, usnesení a závěr. Následuje zpráva o činnosti SDH Příšovice za rok 2015. Prosím starostu bratra Antonína Macáška, aby nám ji přečetl. Vážené sestry, bratři, hasiči, vážení hosté, sešli jsme se zde, abychom společně zhodnotili činnost našeho sboru dobrovolných hasičů Příšovicích za uplynulý rok. Dnešní valná hromada je 133. od začátku trvání sboru. Za necelý měsíc to bude i 134 let, kdy naši předchůdci 15.2.1882 po hostinství u Třešňáku názvu založili. Troufám si tvrdit, že se nám za posledních několik let podařilo nastartovat a nasměřovat činnost dobrovolných hasičů Příšovicí. Udržet a dále rozvíjet existující činnost je náročnější, než ji nastartovat. Jelikož vznikly v našem výboru spory, bude těžké v rozvoji pokračovat. V tomto ohledu bude mít nové vedení sboru nelehký úkol a bude na něj kladena stále větší zodpovědnost. Je třeba nadále šetřit finance a rozumně investovat. Na plánovaných výborových schůzích jsme se sešli celkem 11krát, s průměrnou účastí 90%. Na jedné mimořádné schůzi se sešlo 11 členů výboru. Naše organizace má 92 členů, z toho 51 mužů, 17 žen a 24 mladých hasičů od 5 do 11 let. Odhlásil se jeden člen, dvě členky zemřely. Zúčastnili jsme se výroční schůze okrsku Penčín ve Vlastibořicích a dalších dvou schůzí okrsku Soběslavicích a Příšovicích. Dále jsme byli přítomní na okresní konferenci v Hodkovicích nad Mohelkou, kde bylo zvolené nové vedení OSH Liberec. Novým starostem OSH byl zvolen doktor Maxa, který nastoupil na místo pana Navrátila.
Zúčastnili jsme se také podzimního aktivu v Českém Lvu, kde se hlavně projednávalo přeregistrování sboru. Náš sbor včas předal na příslušné místo veškeré podklady a vyplněné formuláře týkající se přeregistrování. Největší událostí v roku 2015 byl 5. sjezd SHČMS v Pardubicích. V lednu na první výborové schůzi jsme převzali každý svoji funkci. Starostou se tady zvolili bohužel mě, náměstek Ladislav Košek, velitel Tomáš Buška, jednatelka Romana Zelišová a hospodář Jaroslav Macášek. Těchto pět členů zodpovídá za chod SDH v Šíšovice. Velitel Tomáš Hruška rezignoval na svoji funkci, výbor SDH tuto funkci navrhl Ladislava Koška a starosta obce ho jmenoval do funkce velitele SDH. Náměstkem starosty byl výborem SDH zvolen Tomáš Hruška. V únoru jsme opravili elektroinstalaci a nový lak na motorové stříkačce PS12. Stříkačka slouží převážně výjezdové jednotce a hlavně našim mladým hasičům na soutěží. V březnu jsme uspořádali šebřinky a za podpory obce a dalších sponzorů dětský karneval. Obě akce se vydařily. Účast byla větší než loni. Na dětský karneval přišlo 114 dětí. Všem členům i ostatním, kteří pomáhali při zajišťování těchto dvou akcí, patří velký dík. Pro naše mladé hasiči byl naplánován výlet do Semil na krajské ředitelství policie České republiky. Dětem se zde nejvíce líbilo na střelnici. V dubnu proběhlo ve Svianech posetmění námětové cvičení okrsku Tenčí. Přítomní byly všechny sbory okrsku. Poděkování patří veliteli okrsku SDH Sviany a výjezdovému družstvu počtu 14 členů z Příšovic. V květnu se nám podařilo opravit areál u Pisečáku střechu sociálního zařízení a bylo řízeno osvětlení na solární zdroj. Přitom se připravil areál na sezónní provoz. Byli jsme s dvěma družství na okrskové soutěži v Soběslavicích, ta se konala ke 30. výročí založení jejich sboru. Naše družstvo mužů se umístilo na 7. místě, stará garda na 2. místě s věkovým průměrem 61 let, což je nejstarší družstvo okrsku, možná i okresu. Ten samý den proběhla dětská soutěž hry Plamen v Osečné. Tento měsíc vyjelo několik našich mladých hasičů do Frimantu v Čechách, kde probíhaly hasičské závody, i když této soutěže se budou moci zúčastnit až za 2 roky. Tradičně v červnu na místním fotbalovém hřišti se uskutečnil 7. ročník soutěže v požárním sportu Podkozákovská liga. Zúčastnilo se 44 družstev mužů a žen. Počasí nám přálo a na závěr předvedli útok naši mladí hasiči, kteří se vrátili z dětské soutěže Soptích ve Svianech. Poděkování patří obci a ostatním sponzorům, všem, kteří pomohli při organizaci soutěže. Několik členů výboru vyrazilo vlakem na návštěvu dobrovolných hasičů do Mnichova Hradiště. Prohlídkou jejich zbrojnice, techniky jsme získali další nové zkušenosti. V tomto měsíci nás sbor přihlásil do ankety dobrovolní hasiči roku. Také jsme požádali o dotaci z dotačního fondu Libereckého kraje programu podpora sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Libereckého kraje, která byla kladně vyřízena. Před začátkem prázdnin jsme pro své členy a aktivní příznivce hasičů uspořádali grilování. V období prázdní loňského extrémního sucha jsme stále zásobovali vodou areálu Pisečáku. Díky suchému počasí nedali požáry na sebe dlouho čekat. V srpnu jsme vyjížděli k velkému požáru lesa v Branžeži. Naše výjezdová jednotka zde zasahovala 7 hodin, počtu 6 členů. Velké dík všem za záchranu přírody. Poslední týden v srpnu jsme připravili našim mladým hasičům letní tábor v areálu Pisečáku. Na zahájení byli pozváni a přítomní starosta a místostarostka obce. Ty darovali dětem bezpečnostní reflexní vesty. Jsme rádi, že konečně měli děti na táboře pěkné počasí. Díky patří sponzorům a všem, kteří se na zajišťování letního tábora pro hasičské děti podíleli. Poslední neděli v srpnu na místním fotbalovém hřišti se konala akce pro děti rozloučení s prázdninami. Naši mladí hasiči zde předvedli 2 útoky na zapálené dýmovnice a stará garda s historickou stříkačkou PS16. Pozvali jsme kolegy z SDH Mnichova Hradiště s vysokozdvižnou plošinou. Na závěr na hřiště je vypuštěna pěna. Ta se nejenom dětem líbila nejvíce.
září projížděl naší obci historický vlak 150. výročí zprovoznění železnice Turnov-Kralupina nad Vltavou. Vlak měl zastávku na Příšovické nádraží a převezl sebou hejtmana Libereckého kraje, pana Půtu, a starostu Turnova, pana Okeho. Vítání v dobových kostýmech se zúčastnili občané Příšovic. Nemohl tu chybět ani náš sbor dobrovolných hasičů. Následovalo pozvání od SDH Mnichova hrdiště na oslavu 140 let výročí založení jejich sboru. Dorazili jsme v počtu 8 členů s naší technikou. Děkujeme obci, že nám darovala počítač a my si mohli pořídit připojení k internetu, zakoupit program pro řízení výjezdové jednotky. Na konci měsíce opět za pěkného počasí jsme se sešli u grilování v hasičské zbrojnice. V říjnu jsme se aktivně podíleli společně s obcí a základní školou na přípravě a průběhu oslav 40. výročí otevření nové základní školy v Příšovicích. Připravili jsme zábavu pro děti a ukázku požárních útoků. Děkuji všem, kteří se podíleli na zajištění této akce. Bylo provedeno námětové cvičení pro naši výjezdovou jednotku v areálu u Pisičáku. Použili jsme dymovnice v buňkách a tak si museli při záchraně osob výjezdová jednotka nasadí dýchací přístroje. V listopadu jsme se zúčastnili rozsvícení vánočního stromku v naší obci a odpálili ohňostroj. Všechny akce, o kterých jsem dosud hovořil, se nám vydařily, hlavně díky pěknému počasí. A nakonec tu máme 3. prosinec 2015, černý den našeho regionu. Velký požár v průmyslové zóně v Turnově na Vesecku ve firmě Agba. Událost si vyžádala dva lidské životy několik zraněných zasahujících hasičů. Děkuji naší výjezdové jednotce, která byla na místě mezi prvními zasahujícími jednotkami po dobu 17 hodin. Po celý rok jsme se věnovali údržbě techniky, zbrojnice, sekání trávy v jejím okolí a v areálu u Pisičáku. Na všech brigádnických akcích se odpracovalo 1126 hodin. Teď bych ještě chtěl poděkovat, zvlášť včera bylo DPSC sliv hasičů mladých, bylo to opravdu pěkně udělané, tak bych chtěl poděkovat i co se o to postarali, patří velký dík. Děkuji za vyslechnutí zprávy a dovolte mi poděkovat všem, kteří sponzorují naše akce, děkuji obci za veškerou pomoc a těšíme se na další spolupráci. Velký dík patří družstvu mužů, které náš sbor a obec reprezentuje v hasičském sportu, a našim mladým hasičům za účast a pěkná umístění na dětských soutěžích. Poděkovat musím především svým kolegům hasičům, kteří dobrovolně hasičině věnují naplno a zadarmo. Nesmím zapomenout poděkovat těm, kteří nám vždy ochotně pomáhají, i když nejsou našimi členy sboru. Ještě jednou všem velký dík. Právě nám začal rok 2016, tak mi dovolte popřát hlavně zdraví, veselou mysl, pohodu, pevné nervy a spoustu dalších úspěchů v osobním, pracovním i hasičském životě. Děkuji za pozornost. Další zprávu o činnosti výjezdové jednotky a sportovního družstva si pro nás připravil velitel SDH, bratr Ladislav Košek. Výroční zpráva velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů Příšovice. Dámy a pánové, vážení hosté, bratři a sestry. Vítám vás co nejsrdečněji na dnešní výroční valné hromadě. Dovolte mi, abych vás v následujících minutách informoval o stavu a činnosti jednotky naší organizace v uplynulém roce. Hasičská myšlenka bližnímu k pomoci, vlastní k ochraně, je hnacím prvkem zásahové jednotky. Z jejich činností vás podrobně seznámím v následující části své výroční zprávy. Stejně jako v předcházejících letech je zařazena v kategorii JPO3. Je tedy jednotkou s územní působností i mimo katastrální území zřizovatele. Z čeho splyne povinnost zajištění čtyřčlenného družstva s dobou vjezdu do 10 minut od vyhlášení poplachu z místa své dislokace. V uplynulém roce naše jednotka provedla celkem 16 zásahů. Mezi největší zásahy patřily zásahy mimo území naší vesnice. Jednalo se například 5.6. požár lesa ve Svijanském újezdě, 28.7. požár kamionu na R10, 4.8. požár lesa v obci Vranžeš,
nebo výbuch a následný požár v areálu firmy Agba v Trnově na Vesecku na podzim loňského roku. Činnost jednotky to nejsou jen zásahy. Je to i odborná příprava členů jednotky, výcvik a údržba techniky a objektu hasičské zbrojnice. V této činnosti je zapotřebí mnoho času a také lidí ochotných se podílet na této společné práci. Proto nás těší, že i v loňském roce se podařilo rozšířit řady naší jednotky o nové členy. Tento fakt nás může jen těšit. Pro zajištění fyzické a odborné úrovně členů jednotky se pravidelně provádí odborná a fyzická příprava. Dle ročního plánu odborné přípravy, a to po jednotlivých družstvech jednotky nebo rozsáhlejších témat hromadně pro celou jednotku. Provádění výcviku není využíván jen objekt hasičské zbrojnice. V rámci výcviku již pravidelně jezdíme požární sport, a to již tradičně podkozákovskou ligu a noční soutěže. I zde se nám dařilo. V podkozákovské lize jsme skončili na 15. místě celkově. A nejlepší soutěž pro nás byla soutěž v Polkonicích, kde jsme skončili na 10. místě s krásným časem 15.47. Na noční soutěži jsme v kategorii PS12 celkově skončili na krásném 3. místě. Součástí odborné přípravy jsou také taktická cvičení, kterých jednotka v průběhu roku absolvovala několik. A to požár Turnovské nemocnice, požár buněk na Písečáku nebo požár lesního porostu plus dálková doprava vody ve Silanech. Po celý rok se pravidelně probíhala drobná údržba techniky a technických prostředků. Jak je vidět, práce v jednotce je sice velice pestrá a zajímavá, ale také časově a odborně a fyzicky náročná. Z uvedeného vyplývá, že i v uplynulém roce bylo provedeno členy jednotky velké množství práce, a to na úkor jejich vlastního volného času. Není jednoduché skloubit pracovní a osobní život s prací v jednotce a pro jednotku, která je zde připravená pro občany naší vesnice kdykoliv a téměř s čímkoliv pomoci. Celá činnost hasičské jednotky a její rozvoj a její další zlepšování ku prospěchu všech nestojí jen na lidských zdrojích, ale taky na dobrém finančním zázemí. Tuto oporu má jednotka ve svém zřizovateli a tím je obec Příšovice. Nelze si představit, že by bylo možno dosáhnout dnešní úrovně příšovických hasičů bez vřícného postoje naší obce a zejména pak bez toho, aby bylo vytvořeno odpovídající finanční zázemí pro naší činnost. Lze si jen přát, aby byla podpora ze strany našeho zřizovatele alespoň na takové úrovni, jako doposud, zájemnému oboustrannému prospěchu. Tímto jsem vás seznámil s činností příšovického hasičského sboru v úplném roce a zároveň mi zbývá jen poděkovat všem, kteří se podíleli na práci naší organizace. To vše by nebylo možné, zejména bez podpory těch nejbližších, rodin a přátel, za což jim srdečně děkujeme. Také děkujeme představitelům obce a spolupracujícím organizacím za veškerou podporu a spolupráci v minulém roce. Nesmím odpomenout všechny sponzory a příznivce našeho sboru, kteří jsou významnými pomocníky při naší dobrovolné činnosti. Závěrem mi dovolte, abych vám do roku 2016 popřál hodně štěstí, zdraví, úspěchů a rodinné pohody. Děkuju vám za pozornost. Nyní zprávu o práci s našimi dětmi nám sdělí jejich vedoucí, sestra Pavlína Dlaskova. Dobrý večer, členové sboru, kolegové, hosté. Dovolte i mě seznámit vás s činností kolektivu malých hasičů za rok 2015. Po loňském slibu vyšel o našem sboru a o slibu článek v libereckém deníku. Takže potom, kdo byste si chtěl ještě přečíst. A s dětmi se v místní hale školy připravujeme na jarní kolo hry Plamen. Naší první soutěží v březnu byl dlouhomostecký čtyřboj, kde se naše děti umístily na 6. a 7. místě ze 14 družstev. V březnu, jak už bylo řečeno, jsme jeli na výlet do Semil na policejní prezidium České republiky. Výlet se vydařil. Duben byl plný příprav na sezónu soutěží. Počátkem května, jak bylo řečeno, jeli jsme se podívat na soutěž CTIF, kterou naše děti čeká. A v další akcí jsme se zúčastnili akce obce Příšovice, a to uctění památky padlých.
16. května jsme jeli na jarní kolonu Plamen do Osečné, kde se děti umístily na 6. a 11. místě z 15 družstev. Hned následující den v neděli jsme jeli s jedním družstvem na soutěž na svatého Floriána do Machnína, kde děti byly na 10. místě ze 17 družstev. Následuje výčet soutěží dětského superpoháru Doubrava, Březina, Sviany, kde děti potom ze Svian přejížděly sem předvíc požární útok na Podkozákovskou ligu, pak byly Ploukonice, Sezemice. Toto byla poslední soutěž před prázdninami a zde si děti vybojovaly krásné první místo s časem požárního útoku 2011. Je to náš zatím dopozitivní rekord. Následuje pauza, a to prázdniny. Ale nezahálíme a 13.8. v Bíbičku v Turnově je zábavné odpoledne s našimi mladými hasiči. Děti zde předvedly provizorní požární útok, balení hadic, stříkání ze čberovky a vázání uzlů. Pro všechny přítomné děti z restaurace to bylo příjemně strávené odpoledne. Od 26. do 30.8. je pro naše děti uspořádáno soustředění s hasiči. Pro děti byl od středy až do neděle připraven pestrý program. Dětské soustředění zahájili zástupci sboru SDH Příšovice, také zástupci obce Příšovice, kteří předali dětem věcné dary. Tímto všem děkuji. V krátkosti program. Ukázka zdravotníků z armády, dopravní hřiště od policie České republiky ze Semil, výlet údolí Plakánku, soutěž v Žehrově, projížďka na lodičkách, tímto děkuji chlapcům, kteří se toho zúčastnili, buřbuláš od pana Najmona a od pana Hrušky, děkuji, snědl se všechen. Ukázka ve vyproštění osob z vozidla od hasičů z Turnova. Slavnostní zakončení bylo v neděli dopoledne, kde děti na památku dostali pamětní medaile. Hned tento den odpoledne byly naše děti na akci rozloučení s prázdninami, kde byl předveden klasický požární útok s PS-12, se strojem PS-12 a jeden netradiční se strojem PS-8, kde děti ještě rozkulovaly hadice a strojníkem jim byl pan Jaroslav Najmon. Jemu díky, protože PS-8 je velice zajímavý stroj a nepodaří se to nastartovat jen tak někomu. Tak, v září 5.9. jsme na oslavě železnice přivítali historický vlak s hejtmanem Martinem Půtou a dalšími zástupci města Turnova. Z této akce jsme jeli na poslední soutěž dětského superpoháru do Loukova, kde bylo i celkově vyhlášení z těch 7 soutěží za sezónu. Příšovice A 5. místo, Příšovice B 13. místo. To jsou děti, kteří běhají první sezónu s celkovým průměrem 20 družstev. 12.9. jsme jeli na poslední soutěž požárním útoku do Pilínkova, kde si Příšovice A vybojoval první místo, Příšovice B 4. místo, kde třetí místo uteklo dětem, takzvaně uteklo o 0,3 setiny vteřiny. Takže jako to bylo opravdu, tam ty setiny prostě sekají se a opravdu rozhodují opravdu maličko. 17.9. byla otevřená hodina pro rodiče a děti, které se k nám mají zájem nastoupit. Přihlásilo se celkem 6 dětí. 3.10. se náš sbor s dětmi předvedl na výročí 40 let základní školy Příšovice, kde byl předveden klasický požární útok se strojem PS-12, ale také se strojem PS-8 Tohatsu. Je to automat, je to řečeno. 15.10. starší děti byli figuranti při prověřovacím cvičení výjezdové jednotky obce Příšovice. Dětem se akce líbila a zúčastnili se jí s nadšením. 7.11. závod požární všestrannosti v Osečné, kde byly 3 hlídky po 5 členech s umístěním na 4. místě, 15. místě a 17. místě, kde ty děti byly sice ty poslední, byly poslední, ale to běžely ty 5 letáci a ty 2 kilometry prostě dali. 3.12. byla mikulářská hodina pro rodiče a děti. Netradičního Mikuláše a čerta představoval pan Blažek a pan Půlda, kde děti museli určit hasičskou značku a dostávali malý dárek klíčenku se znakem sboru a každý se svým jménem. Prosinec věnujeme přípravu
přípravě na hasičský slib. Slib se konal včera a účast byla opravdu veliká. Velkým překvapením pro děti, a nejenom pro ně, bylo, že jim přijel zaspívat naživo takzvaný Michal David Revival Honza Bartoš. Píseň My jsme ten správný tým. Dále bylo pro ně velké překvapení a motivací předání ručníku se jménem sboru a také s jejich jménem. Tyto ručníky ve spolupráci s rodiči zasponzoroval náš sbor a jim také patří veliké díky. Také ještě za to, že děti doby bavili věcnými prostředky k požárnímu útoku, a to dvou kusů savice a šroubení na koš a také bezpečnostní prvky, a to 10 kusů ochranných přilep. Děti měly opravdu velkou radost a mají motivaci. Také nás na slibu navštívila paní Zdenka Štrauchová, tisková mluvčí hasičského záchranného sboru pro Liberecký kraj, a jako dárek přinesla drážka záchranářka, který jezdí v autě s hasiči pro děti, a tašku plnou dárečku. Nakonec bych velmi ráda poděkovala za finanční a věcnou podporu pro naše mladé hasiče, a to celému výboru SDH, také obci Příšovice, kolegům, rodičům, kteří nám své děti svěřují a mají v nás důvěru, a všem, kteří tuto činnost podporují. Do roku 2016 vám přeji hlavně pevné zdraví. Děkuji za pozornost. Nyní prosím hospodáře SDH bratra Jaroslava Macáška o přednesení zprávy o hospodaření našeho sboru za uplynulé období. Takže finanční zpráva SDH Příšovice za rok 2015. Počáteční stav 1.1.2015. Pokladna hotovost 13 350. Účet u České spořitelny 273 414,69. Celkem jsme měli 286 764,69. Příjem v roce 2015. Šibřinky dětský karneval 14 676. Příspěvek na dětský tábor 4 500. 40 let školy 660, vánoční strom 1395, členské příspěvky 6238, dotace od Libereckého kraje 6800, ubytování písečáků 60155, soutěž Podkozákovská liga 8215, úroky za vklady v bance 25 korun 74 haléřů. Příjmy celkem 102 664,74 haléřů. Výdaje v roce 2015, barvy do tiskárny 1329, lanový naviják 1739, předplatné noviny 384, startovné na soutěžích 8150, poplatky spořitelně 1554,88, valná hromada 13817, občerstvení při brigádách 2339, odvody za členské příspěvky 5247, areál písečáků 16581, dětský tábor 5501, daňové přiznání 500, nová uniforma 4671, internet a program do počítače 5670, příspěvek na okresek 300, potom stříkačky plus náhradní díly 1425, pohřebníky 1000 korun, savice a přilby 15 350 a různé drobné výdaje 3 394. Výdaje celkem za loňský rok 88 951,88. Z
zůstatek 31.12.2015, hotovost 20 683, účet u České spořitelny 279 794,55 haléřů. Celkem k dnešnímu dní máme 300 477,55 haléřů. To je všechno, děkuji za pozornost. Děkuji. A následuje zpráva revizní komise, kterou nám přečte bratr Miroslav Novotný. Zpráva kontrolní a revizní rady SDH pro výroční valnou hromadu za rok 2015. Vážení členové, členky sboru, s pověřením kontrolní a revizní rady SDH Příšovice předkládám k dnešnímu jednání zprávu o výsledcích kontrolní činnosti v uplynulém období. Kontrolní a revizní rada pracovala ve složení Mašek Novotný a během roku se sešla dvakrát, provedla jedenkrát kontrolní činnost a revizi poklady. Stav pokladny ke dní 31.12. roku 2015 pokladna 20 683 korun a na běžném účtu 279 794 korun 55 halířů. Při provedené fyzické kontrole dne 14.1. roku 2016 odpovídá částka účetním stavu uvedeném ve finančním deníku a výpisu z běžného účtu SDH u České spořitelny. Čerpání rozpočtu v roce 2015 odpovídá schváleným záměrům, jak v oblasti příjmové, tak i výdajové. Evidence České základny je řádně vedena, sbor má 92 členů, 151 mužů, 17 žen a 24 mladých hasičů. Členské příspěvky v částce 5670 Kč byly řádně odvedeny okresnímu sdružení. Výbor pracuje v 15 členem složení. Během roku se sešel 11krát, v březnu bylo včas podáno daňové přiznání. Kontrolní a revizní rada doporučuje schválit hospodaření sboru v roce 2015 jako řádné a doporučuje udělit hospodáři pochvalu za vykonanou funkci. Za revizní radu SDH Mašek a Novotný. Děkuji. A nyní prosím starostu bratra Antonína Macáška, aby nás seznámil s prací na rok 2016. Za prvé to bylo naplánovat výborové schůze na rok 2016, uspořádat ševřinky a dětský karneval, připravit hasičský areál k řečáku na letní sezónu, zúčastnit se v rámci okresku všech soutěží a oslav, v případě zájmu uspořádat zájezd, zajistit potřebná školení výjezdového družstva, věnovat se práci s mladými hasiči, uspořádat 8. ročník soutěže požárních sportů Podkozákovská liga, která se bude konat 11.6. Tam je ten termín už daný. To se losuje už na podzim, takže to už je daný. Po celý rok udržovat hasičskou techniku, v letních měsících sekat trávu, klízet ve zbrojnici v areálu písečáku. Výpomoc obci při různých akcích. Na posledním bodě je rekonstrukce garáže výjezdového družstva. Tam bych to chtěl malinko, jelikož nám obec malinko navýšila rozpočet, a se ta garáž bude opravovat takovým tím způsobem, že vlastně co máme tam, kdo to tam znáte, kde je Tatra, tak tam bude pouze jenom Tatra. Ostatní se bude předělávat, co stojí ty Jávě. Už jsme tam začali, muset tam do dnešního dne, na to, že máme 16. odpracovalo 45 brigádnických hodin. Bude to náročný, naplánovali jsme tak, že opravdu by nám to šlo tak, jak by to mělo jít. My jsme to chtěli mít do konce června hotový. Je to termín šibeniční, ale věřím tomu, že to stihneme. My jsme stihli jiný akce, takže stihneme i tohle. To je asi všechno. Děkuju. A nyní přistoupíme k volbě nového člena výboru, bratra Jiřího Wilhelma, který ve výboru nahradí bratra Jiřího Duška, který z osobních důvodů skončil práci ve výboru ne u hasičů nebo takových. Tak, kdo je pro? Kdo je proti? Představí, ne? On se představí.
Kdo se zdržel hlasování ještě? Děkuji. A jenom pro informaci, je nás tady 35 členů, takže jsme usnášející schopní, takže je to platný, je prostě zvolený. A tímto bych chtěla otevřít diskuzi. Prosím asi nejdřív hosty, jestli chce velitel okrsku. Ne, ani ne. Pan starosta obce nebo paní místostarostka. Tak já bych vám chtěl poděkovat za pozvání na vaši schůzi. Chtěl bych vám za obec poděkovat za činnost, kterou provádíte. A jenom bych chtěl opravit tady hlediska toho rozpočtu. Letos nebo v loňském roce bylo na požární ochranu vyčleněno 240 tisíc a letos jsme tam dali do rozpočtu 400 tisíc. Je to podstatné navýšení. Tam je počítáno s tím, jak jsme se dohodli, rekonstrukce té podlahy v hasičárně a rata. Tak, chtěl bych poděkovat i výjezdové jednotce, která aktivně zasahuje při různých problémových akcích, zejména co bylo požár v přihradských lesích a největší akce byla ten požární Agby. Dál bych ocenil činnost, kterou provádíte pro děti, kde vychováváte si své zázemí pro okamžiky, až na to budete unavení z té činnosti. Takže já velice ještě jednou děkuju a za obec a vždy hasičům a záležitosti požární ochrany budem dávat prioritu. Děkuji za to. Tak já bych vám chtěl také poděkovat za zde hlavně kolem Hradiště za pozvání. Věřím, že naše spolupráce bude pokračovat. A všem bych vám chtěl popřát hodně zdraví a štěstí v novém roce. Já bych se taky vás všichni chtěla pozdravit jménem svým a jménem spolku Za lepší Příšovice. Moc bych chtěla poděkovat za spolupráci při naší první akci Loučení s prázdninami, který jsme udělali pro děti a oslovili jsme vás hasiče. Byla to podle mě perfektní akce, chtěli bychom ji zase letos zopakovat, takže doufáme, že se zase, že nám budete nápomocní, protože my jsme sami skoro ženské, vy jste zase statní mužové. Včera jsem se zúčastnila jako za obec tady s panem starostou akce slibu mladých hasičů. No, kdo jste tam nebyl, tak jste o moc přišli, byla to super akce, prostě dojemná k slzičkám, prostě ty malí děti jsou úžasné a vychováváme si krásnou generaci našich, my už prostě stárneme, tak potřebujeme vychovat mladou generaci, děláte to všichni super. A výjezdová skupina, to taky vím, byla jsem taky na dvou akci letos, jako všem vám děkuju, vím, že to není jednoduchý najít dneska čas a ještě vůbec udělat to všechno zadarmo, toho času moc není, takže všem moc díky a všem nám přeju do nového roku, aby jsme se takhle drželi pospolu a aby jsme byli všichni zdraví. Ještě někdo? Bych vám chtěl taky poděkovat za pozvání a jménem výboru svazu zahrádkářů vám chci popřát v roce 2016 hodně zdraví, pokojenosti a hlavně, aby jste jeli co nejméně kvůli. Dobrý večer, já bych chtěl poděkovat za pozvání jménem jednotky Mnichova Hradiště, jménem třetího okrsku, těším se na další spolupráci, hodně zdraví, štěstí, spokojenosti v novém roce.
Vážený starosto sboru, vážený starosto obce Příšovic, vážení hosté, milé sestry a bratři. V novém roce samozřejmě, že bych vám taky popřál, protože jsem neměl moc příležitosti, všechno nejlepší, mnoho zdraví, úspěchů, usnesení, které dneska přijmeme, tak aby se nám podařilo splnit beze zbytku. Mám tady rodinné poděkování. Moje vnučka bytem Agba, kdy tam v prosinci začal ten požár, tak 5 metrů od toho se stala ta mimořádná událost. Díky všem hasičům, to je jedno, z které strany to bylo. 2 dny obětovně, obětavě prostě ochlazovali ten byt z divu a to, tam byly zachráněny velké hodnoty bytu a to. Není pro mě rozhodující, jestli někdo dováže vodu, nebo jestli dával olej do mašiny, do stříkačky, nebo byl u té proudnice, ale ta velká obětavost, která prostě tam vznikla, ta spolupráce, velké, velké poděkování vám. Děkuju. Děkuji za příspěvky, jestli teda už nikdo nic opravdu nemá. A pokud tomu tak není, tak diskuzi uzavírám. A ještě než předám slovo návrhové komisi, chtěli bychom předat malý dárek našim dlouholetým členkám k jejich životním jubileum. A to sestře Haně Pecinové a sestře Janě Koškové. Z vás můžu poprosit? Já vím, ne. Pojďte mezi nás, až dopředu, prosím. Jo, pojďte, pojďte. Jako zasloužíte si to, jako taky jste toho udělali. A nyní žádám předsedkyni návrhové komise, sestru Vladimíru Borovičkovou, o předložení návrhu na usnesení z dnešní výroční valné hromady. Návrh usnesení z výroční valné hromady SDH. Usnesení z výroční valné hromady SDH Příšovice konané 16.1.2016 ve Stadací Jum. Výroční valná hromada SDH Příšovice po vyslechnutí zprávy o činnosti a hospodaření za rok 2015 zprávy revizora, plán práce na rok 2016, diskuzi a připomínkách přijímá následující usnesení. Schvaluje za prvé zprávu o činnosti a hospodaření SDH za rok 2015, za druhé zprávu revizora SDH, za třetí plán činnosti SDH na rok 2016, za čtvrté plán práce výboru SDH na rok 2016, za páté členský příspěvek na rok 2016 ve výši 90 korun za člena staršího 18 let. Termín pro odvod členských příspěvků je 31.1.2016. A za šesté, hlášení o činnosti SDH za rok 2015, termín do 31.1.2016. Ukládá výboru SDH za prvé zabezpečit pravidelnou činnost tak, aby byly splněny úkoly stanovené dnešní valnou hromadou. Za druhé, zpracovat plán práce SDH na rok 2016. Za třetí, vyhodnotit diskuzi. Za čtvrté, zabezpečit účast zástupců SDH na okrskových aktivech a shromáždění okresního sdružení hasičů.
Za páté, podporovat činnost mladých hasičů. Za šesté, zrekonstruovat garáž pro výjezdovou jednotku. Členům SDH, za prvé, aktivně se podílet na plnění jednotlivých úkolů stanovených v plánu činnosti na rok 2016. Za druhé, podporovat práci výboru SDH a účastnit se akcí pořádaných výborem SDH. To by bylo všechno, děkuji za pozornost. Děkuji. A nechávám hlasovat, kdo je pro. Tímto je oficiální část dnešní výroční valné hromady skončena. Já vám přeji dobrou chuť a příjemnou volnou zábavu. Děkuji. Děkuji.